jsem před 6 lety vytvořil prvního českého lva, toho, který se používá do dneška, tak už tehdy jsem dostal nápad, aby každý rok byl originál, takže brousím podstavec vždycky nově a s novým dekorem. Brousí ho jedny z nejlepších brusičů na světě, v naší skládě Riko. Pro 30. ročník jsem vytvořil takový pocit hladiny vody. Když přemýšlíte o filmu, tak můžete vlastně na podstavec vybrousit cokoliv, protože film je vlastně všechno. Český lev je skvělá cena v tom, pro mě jako pro umělce, že každý rok, jak tím vracím, každý rok dělám nový podstavec, každý kus je originální.